Viete, čo hovorí Ian? Nedá sa im veriť. Co se stalo? Ja ani nevím proč, ale odteď mám rád růžovou barvu. Ty brýle jí vyloženě sekly. Byla jako zelený. Jo. Dám si vás na pokoju. Jo. Řekni Vír. Čau kluci, dobrý, můžeme už jet? Mám doma na práci důležitý věci. A vy jste jejich poručník, že? Boruč, jo, to já jsem, ale jsem. Dobrý den, zdravím paní ředitelko. Dobrý. Kdysi jsem tady studoval, ale asi si mě nepamatujete, to by jsem. To by? A? No ne. Ahoj, už nemáš rovnátka. Pěkný zuby. Já, děkuju ti, díky, no jo. Už mi je sundali, protože byli už. Sakra práce. Já znám jednoho maníka, co opravuje bubny, takže to spraví. Počkám v autě, kluci. Čau. Někdo se zamiloval. To je nadělení, ale my to všechno uhradíme. No to chytě. No jo, stará či mančí podkuřovací taktika. Jeho